Světluška. S pověrami se sejdete po celém světě. Lidé se jim vysmívají, odsuzují je a přece na ně dají. Přirozeně, že na svých cestách jsem si všímal i pověr, zejména pověr primitivních kmenů. Byly to často neobyčejně zajímavé věci. V Brazílii se říká, že člověk, který vypije u táborového ohně šálek čaje zvaného Maté Bombiča a opustí pak zemi, musí se zase vrátit. Když jsem poprvé opouštěl Jižní Ameriku, netušil jsem, že se pověra o pití maté vyplní zrovna na mě. Obrátil jsem se tehdy k Brazílii zády a po zkušenostech, kterých jsem tam nabyl, jsem o této zemi nechtěl ani slyšet. A přece jsem se vrátil, ale to už je jiná historie. Bylo to v kraji Branca a vedl nás domorodý průvodce. Snesl se večer. Náhlý přechod z denního vedra do noci způsobil, že se třeseme zimou. Udržujeme jen malý ohníček. Jsme tři. Michael Necker, já a indián z kmene Vinuapů. Byl v městě prodat ptačí peří a nyní má s námi společnou 4 dny trvající cestu. Sedíme a hovoříme. Michael Necker je v Brazílii již několik let, ale tohle je jeho poslední cesta vnitrozemím. Lístek na loď má už v kapse. Vypráví nadšeně o svém návratu do vlasti. Jako dítě se těší domů. Trochu mu závidím. Domů. Pojednou náš mlčenlivý indián ukáže rukou k nedaleko stojícímu stromu. Ombres, avera, mača, lidé, podívejte, smrt. Nevidíme na kmeni stromu, kam míří indiánův ukazovák, nic než malé pohybující se žlutozelené světelko. Přistupujeme blíže. Brouk, menší než chroust, září jako naše svatojánská muška. Nu a proč tomu brouku říkáš, amigo, smrt? Ptám se domorodce, který stojí ustrašeně za námi a chci svítícího brouka sejmout ze stromu. Ne, vzkřikne indián a srazí mi ruku. Vezmeš mača do ruky a zemřeš. Copak je ten brouk jedovatý? Ne, mača není jedovatý. Bere mne indián za ruku a vzrušeně vysvětluje. Není jedovatý, ale mezi naším lidem se říká, že kdo se brouka dotkne, musí zemřít. Michael se dá do hlučného smíchu. Nesmysl, hloupá pověra. Podívej se, starouši, já si dám toho vašeho smrtonoše na dlaň. A opatrně sejme zářícího tvora ze stromu a položí si jej na levou dlaň. Brouk poplašen dotykem se rozzáří jako malá hvězda. Pojednou hvězdička zasne, je slyšet zavrčení krovek a brouk odlétá do tmy. Zatím přicházíme i my k ohništi. Indián se tiše loudá k táboráku, prohrabuje mlčky ohníček. Ombre, podívej se na svou ruku, najdeš tam znamení smrti. Michael pozdvihne levici a obrátí ji dlani vzhůru. Na dlani světelkuje malá skvrna, jakýsi otisk spodní části broukova těla, podobný umlčí hlavě. Necker si prohlíží světelkující znamení. Nic to není, jen fosforeskující lepkavá hmota, kterou brouk v nebezpečí vylučuje z těla. Evropský střevlík se brání podobně. Když jsem vzal brouka do ruky, rozsvítil se jasněji a vidíš, ty strašpitle, ještě jsem neumřel. Indián mlčky pokrčil rameny. Příštího dne jsme pokračovali v cestě a bez potíží dorazili k cíli. Rozloučil jsem se s Neckerem, který po několikadenním odpočinku pokračoval v cestě k přístavu. Uběhlo několik týdnů, když se mi dostal do rukou starý výtisk deníku Despačero, vycházejícího v Rio de Janeiro. Výstřižek zprávy, která ze mne vyrazila dech, mám dodnes schovaný. Velké železniční neštěstí. Dne 24. února tohoto roku mezi 7. a 8. hodinou raní došlo na trati São Paulo přístav Santos k vážnému neštěstí. Rychlík číslo 15 vykolejil a zřítil se z železničního náspu. K nehodě došlo následkem poškození trati při průtrži mračen. Shodou okolností je pouze několik raněných. Jedna osoba byla zabita. V této jediné oběti neštěstí byl zjištěn jakýsi Michael Necker. Náhoda. Ujišťuji vás, že jenom náhoda, ale zvláštní náhoda.